Martine, kdy bude nějaký video s Dovči? A příznivci naší školky. Jménem naší paní vedoucí učitelky, která bohužel onemocnila a nemůže se zúčastnit, bych vás chtěla přivítat na rozloučení se školním rokem. Loučíme se také s našimi předškoláky, kteří po prázdninách usednou do školních lavic. Děkujeme vám všem za přízeň, kterou jste nám projevovali během celého roku a byla s vámi fajn spolupráce. Děti jsou již nedočkavé a tak poprosím o pozornost a nakonec velký potlesk. Naše školka pěkná školka, rádi do ní chodíme, nejprve si pohrajeme a potom se učíme. Sluníčko nám pěkně svítí do té naší školičky, usmívá se Bohu. Máme šikovnou holku.
Na podzim se mrdí děta ukládají k spánku. Roučkům zbylo ještě trošku medoviny v čpánku. Kolem cesty můžeš vidět pochodovat ješky. Bývá mnoha, že i ptáci musí chodit pěšky. Fešandy. Ty vlásky zlatý, to je hezký. Tak jiný to musí.